я се спеќав на бутилки, што да паднете во. Co bude báječný, ty vole. Bart nejde hrát jungle, že ne? Huh? Nic. Cože? Já nevím, co tady jako... Opovaž se! Ty vole, jsi fakt hovado, ale Adélo. My se s tebou nebudeme bavit, mě to teďka úplně zhnusilo chuť hrát lolko. Díky Jacku, díky moc za Twitch Prime a je mi strašně líto, že jsi přišel zrovna v tenhle ten moment, ty vole, to mě fakt nebaví teda. Yasuo Nunobot, nebo co to je? Aspoň mám hezký skin, ne? Gragas Yasuo? Já nevím. Já už nevím. Ne, já už je to jedno. Zkazala jsem s Malzahárem, vole, a nepikuje to ani z recese, to je na tom to nejhorší, kdyby to pikla jenom proto, aby mě nasrala. Nehovor, tak řeknu whatever, ale ona to pikne, protože neví, co má hrát. Jo. To, co u Malzahára dává damage, je ten koláč, co udělá pod tebou. To brčko je jenom stun v podstatě. Já vím, brčko. Takže vole, takže nemůžeš dát windwall, vole, na zem. Jo, no, protože já mám komu... pasivku. No právě protože to je taky pěkná. To je strašná. Sama na Vangre. No, ty myslím, vole, že jsme to je dobrá prasečina, kámo, tak to jsem vůbec nevěděl, já jsem to hrál se Sorakou předtím. Tak tam to tak silný nebylo, musím teda uznat. A, to koulí. Blokneš to? Můžu. Tady ty máš ten... Já nemám. No ta bublina, že jo, to je projektu takovou. Ale já nemám cooldowny, že jo. Tak zdost. Ještě jsem ho vzal. Krzení. Ne, já se uklik. V jeden basic. Ne, budu se trájnu. Oh shit. Počítej, že jsem slabší. Mhm. Bule válok. Ty vole. Si nezahrajem ten bot. Týpek nám nic nedaruje, koukám. Ty vole, ten nákup je úplně nesrovnatelný. Pojď s tím junglerem. Teď to musíme zkusit otočit nebo prohrajem, ale... Nevážně, jako. Jako nemají tady vizi. Ještě 10 minut farmení a můžeš dát FF, vole. No ne, na to psa je, takže máte free play. Nice. Dobrý game, měl draka, vidíš. Ne? Ale kde je? No je na midu, by the way. A šel směrem na ten hru. No jo. Mám tady i Gragase. Dřív než dojde k věži, jo, jim musíš chytit. Někde jo, já hned vyutím. Yasuo, zabijá. Já ty to tankuješ. Dobrý. Jo, ty jsi to netankoval. Zabiják, Nunu je zabiják. Oh, na, na. To ti moc nevyšlo, kamošu. Ty mě to necháš tankovat a pak hodíš kotvu do píči a odejdeš, jo? Tak to je na report tohle docela vola. Já jsem byl blíž k tý turetě, asi jsi začal tankovat ty. Cože? Já jsem byl blíž k tý turetě. No, ale ty jsi nebyl v range. To nechápu. Můžeš být blíž jak chceš, ale když nejsi v range, jak je to govnu. Furt nevím, jestli mám stavět plated steel caps nebo tabis. Teda... Já jsem poslal Merkurky. No, no, pálí na botlane, ale nemá účko. Na bejtí. Jo, jo, je to tak. Nemám půl. Niko běží taky na bot. Já jsem jí v patách. Tady Niko low HP. Nice. Já chci taky kousek. No jo, to je ta Samira. Woo! Let's go! Let's go. To je champion, vole! Já nemám pro pořádný chlapy. Vůbec nevím, co se mačkal, vole. Se líbí, ty vole, že jsem toho Yasua zabil 1v1 na levelu 6. A pak už jsem se nezahrál. Ale jako už nemůžu být ani na půlence, víš co to. A to nejsem ani AD carry, aby brečel taky. Jo, na to seš málo AD carry. Tohle neexistuje. Mně přijde, že vždycky callujem, že nikdo nic nemá a všichni mají furt všechno, jakože jim se to strašně rychle načítá. Mají rychlejší loading. Udavne, jo. Já beru věž a pak už bych šel jako do toho midu třeba, no. Ale no, nechci vás tam vyhánět, jo. Kolik tady můžu mít soupeřů? Nic moc. Nikoho. Hmm.
Počkej, tak mám ještě kousek. Jo, já jsem tady, opatrně. Prvně jako, no když to budeme fightit pomalu, tak můžeš portit. Já to asi fačnu radši. Ok, a nemám kam portit. Já mám Vardu. Ach, měl jsi. Půj, tam byl sraček. Já to posral. Já to posral hrozně. To byla moje chyba, tohle to byl vyhraný teamfight. Já jsem neměla kam portit. Já jsem se ztratil, mě někdo vyhodil, nokapnul nebo něco, jo, Gragas mě odhodil a já jsem se ztratil v tom fightu a najednou jsem nevěděl, kde jsem a co mám dělat, a to jsem mohl vyčistit celý. No hlavně já jsem tam castil ult a nikomu to nedalo fear. Ult, divný. Ježiši Kriste, a hlavně ty vole ty resety na Ečka, EQ, EQ, ani jsem nemusel castit ultimátku. Proč se třeba nestaví na Summeru Duskblade, by the way? Nevím. To asi k hovnu si nepřijde, ten Immortal využiš. Protože ono tě to hnedka odhalí, ta ultimátka, ale to odhalí, vlastně no. Jaková sranda, jako. Ještě 5 sekund a budu dávat ult. Já se jako hezky vyzvonili teďka, no. Já budu mít účko za 5, jo? Jo, čekáme. Klidně Vayne, Yasuo? Yasuo? Ty vole, vůbec nechápu, co se děje. Někdo pomoct tu Vayne? Ale strašnej mes. Dobrý, jdeme dál. To Vayne tady. A se musím odportit. Mám když tak TP stát. Já jsem přemýšlel, jestli to mám flashnout. Zajímavý. Good. Okay. Jdeme toho Gragase? Jdeme. Tak. Nevím, kde je to. Jo. Nice. Jsem ho měl naplašoval hnedka. Já ty teamfighty hraju fakt zle. Jako Samira je hrozně jednoduchá hrdina, ale jak máme AOE fighty v obě dvě strany, tak já jsem tam úplně ztracený v těch fightech. Já taky vždycky dám svůj ult. Já jsem hele vždycky, i když jsem hrával jako s Peťou a podobně, tak jestli mi něco někdy nešlo, tak to vždycky byly teamfighty a tohle je fakt extrém. Ale Perlice, ale jsem měl dobrý vždycky. No to ty říkáš jenom, abych se necítil tak blbě. To není jasno, jo? To bylo za blbost. Nice. Mě nejde používat teď? Baron. Nic. Tu věž vezmeme a můžeme Barona. Myslím, že to můžeme tankovat. Nice. Nejsou tam ty bobulky? No, no tam si nedoběhnout, já si nemyslím, že na to dáme. Jako já můžu naportit. Jsme pomalý, já bych se na to vysral teďka. Asi ano. Tu máme Leandry, zase na druhou stranu. A to nechci tankovat, vole, co vám jebe. Uhoř, dobré. Uhoř, jaký uhoř? Tankuju, už nemůžu tankovat. Tak člověk dává Zuniu a ono ne. Můžeš tak portět? Tu Vayne. A. Jsem v zádech. Oj, nice. Skoro mi trochu nice. Chytlej. No, dobrý. Baron. Zas. Já jsem nám pojebal, ale naštěstí. Baron, já se ve dvou nedáme, ne? Tak jako Peťa si ho dá asi podle něj už sám. Pojďme. Je, já to posral. Já se neodpálil přes zeď, ale dobrý. Hehehehe, troubové. Nemůžu hýbat. Nice, pěkně. Ani jsem nemusel flashovat, vole, ale naskákali na mě hezky. Jako, v tomhle fightu jsem vyskočil Ečkem přes zeď do bezpečí, že jo, když mě vyhůdili. A pak jsem jenom mačkal na lidi, kteří měli crowd control. To je celkem dobrá synergie s tím Aatroxem, tyho, když já tam nokapnu. No to právě, já jenom mačkal pravým tlačítkem, kdo chce, aby umřel vždycky. No, Petě má hlavně synergii úplně s každým z nás. Jo, jako jo, no, true. To není já, když hraju Samiru, ty vole, a mám na botu Soraku, ty vole. A v týmu ani jedno CCčko. Kolektor je tady Warflaster. Kolektor je hrozný jebait, to všichni kupují, protože se to stavilo v televizi, ale v polovině her to je úplně k ničemu. Mně to přijde úplně zbytečný. To... Jako, něco dělá, ale a to je jeden z těch horších itemů, který můžeš kupovat. Třeba na Jhina nebo na Caitlyn, OK, ale na Samiru to jo. Na Samiru je to právě super, ale ne proti jejich čemu. Nemáme fidla. Jsem děkoval. A mě zrovna vypršel ten... Když se tam zabijete do země. Neřeknu.
Unlucky. Nice. Zachraňte kanon, jo, nice, kanon žije, můžeme finish, ale musíte tankovat postupně. Zachraňte toho jednoho kanona, jo, pozor na miniony. Ne, pozor miniony! Aha, jsme bez kanona, ale dobrý, víte, bejba. Nepřijel jeho brácha, dobrý. Kanon žije, půjde. Tyba, já jsem hrál Samiru dvakrát v životě a dal jsem si si jeden pentakill a čtyři kvadrakily. Počkej, jsi znal pentu? A hrál jsem, jo. Počkej, podle mě jsi neměl pentu, ne? Teďka ne. No včera jo, ne? No neměl, ne, já jsem ti je vyžrala obě. Tak, obě jsem si vyžrala včera. No dneska jsem vyžral já. Takže jsem měl jenom pět kvadrakilů. Teďka, ano. Ale za dvě hry to je to pořád dobrý. Tak ten champ asi za Katarínu nic moc. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.